Tak vás zdravím s prvním podzimním dnem. A protože celý léto jsme, nebo i vy, byli na dovolené, trávali jsme, užívali jste si sluníčka, tak přišel podzim a samozřejmě začíná i čas výrob, nebo masných výrob. Už jste ode mě viděli videa, jak se dělají klobásy, jaký salámy jsem tam dělal, jaternice, i paštiků. Takže ode všeho něco, takže můžete brouzdat po mém kanále a můžete koukat na návody, jak se co dělá. Samozřejmě hlavně pro ty, kteří ještě jsou takový začátečníci, kteří to ještě nemají v palci, takže všechny ty moje videa jsou opravdu dopodrobna od začátku až do konce. Podržím tuhle tu knížku v ruce, je to proto, že spousta z vás už si ji koupila. A jsou tam návody na různé masné výrobky, konzervy a tak dále. Je to kniha od vás vašeho šedivého československé masné výrobky. A vy, kteří ještě nemáte, tak si můžete ode mě nebo přes internetové stránky www.osvsis.cz koupit. A pokud zadáte velkými písmeny heslo Ducháček, tak ještě navíc ode mě dostanete slevu. Takže každá kačka, která se ušetří, je dobrá, takže doporučuji. Tak, dneska budu vybírat, nebo dneska jsem vybíral ze dvou možností, co pro vás a pro sebe udělat. Mám tady takovýhle krásný kohouty a přemýšlel jsem, co s nima, protože už jsem je udělal, jinak samozřejmě dělali jsme je na víně a tak dále. Je to velká spousta, co se s ním nechá udělat, polívka a tak dále. Hledal jsem v té knížce, tady v té inspiraci, co bych s těma kohoutama udělal, protože jich 8 na posezení nesním. A našel jsem si tady recept na paštiku. Je to teda slepičí paštika, já budu používat samce od slepice, kohouty, takže je to úplně jedno. A pak tady byl ještě recept na jakoby salám měkej ze slepic, ze drůbeže. Já jsem si teda vybral tu slepičí paštiku a to proto, že jsme vlastně mám v mrazáku ještě nějakou hlavu, jo, a kolena, který jsem původně zamýšlel do tlačenky, ale tlačenku už jsem teď nedělal, takže se mi to krásně hodilo, abych to sdělal právě do té slepičí paštiky. Já tady mám takový množství masa, jaký mám. Nebudu, když by mi něco přebejvalo, vyhazovat nebo tohle, nebo chybělo. Prostě udělám to z toho, co mám. Takže recept vám přečtu přesně tak, jak je. A je to všechno na 100 kg hotového výrobku. Hotového, ano. Protože jsou samozřejmě nějaké tepelné ztráty, tady se budou i vykošťovat, tak hlavy, kolena, takže tam ty kosti jsou pryč, takže to je na hotových 100 kg, ano. Takže čtu přesně, jak je to napsané. Vy si to potom samozřejmě můžete vykrátit tak podle toho vašeho množství, co budete mít, proto to opravdu dneska neříkám tak, jak bych to měl to být, nebo jak to budu dělat já. Takže, slepice kuchaná bez drobu 50 kg. Jo, to jsou vlastně ty kohouty, měl by jich 50 kg. Vepřové hlavy 54 kg. Vepřová kolena 38 kg. A vepřová játra 11,4 kg. Jo, tohleto, když se potom sdělá, tak hotový výroby by měl mít 100 kg hotového, ty paštiky by mělo být. Co se týká koření, tak samozřejmě dusitanová solící směs, to je jasný, jsou to 2 kg, což odpovídá vlastně těm 2 gramům na kilogram masa, nebo 20 gramů, abych to řekl správně, já to vždycky popletu, už mě znáte, jo, ale už vlastně každý ví, jak to má být. Jinak potom pepř černý, to je 100 gramů, muškátový ořech 5, cibule, tam se dává 2,25 kg a je tam pak ještě vývar ze slepic nebo z těch kohoutů, v tom případě tam má být 20 kg, 20 litrů. Já budu tyhle ty moje paštiky plnit do obalů na salámy, které jsou jakoby vařit, které se nechají vařit, jo, nejsou to ty uditelný a potom je budu dovařovat v butanu. Jinak samozřejmě, co se týká toho masa, tak budu všechno vařit zvlášť. To znamená kohouty, slepice v jedné nádobě a
a tadyhle vepřový bude se vařit potom v té nádobě druhej, protože do té paštiky budeme používat vývar právě z těch slepic, tak aby jsme to neměli smíchaný. Jinak játra samozřejmě ty potom půjdou syrová. Jo, to si všechno řekneme. Takže jdu to nacpat všechno do vody, dám to vařit. Vy zatím můžete koukat i na další videa, které tam mám, nebo můžete rovnou jít na www.ossys.cz, zadat velkými písmeny heslo Ducháček a máte slevu na tu krásnou knížku, podle který už vyrábím dost dlouho a ještě dlouho asi vyrábět budu, protože inspirace je tam prostě nepřeberná. Jdu pracovat, mějte se. Takže kohouty mám vařený. Připomínám jenom, protože jsem to neřekl před chviličkou, než jsem to dal vařit, tak jak maso, tak drůbež nesolíme. Jo? Potom si zvážíme obraný maso a podle toho potom se bude dosolovat. Jo? Teď to prostě necháme uvařit ve sladké vodě a dosolí se to až podle váhy. Tak, vyndáme kohoutky. Podívejte se, to jsou pořádní kohouti. Tak. Tak. Maso z těch kohoutů oberu, aby tam nebyly žádné chrupavky, žádné šlachy, nic tvrdého, jenom krásně čistý masíčko. A až to budu mít, tak potom půjdeme kutrovat. Jinak to samé samozřejmě uděláme i s těma kolenama a s vepřovýma hlavama. Jo, zase obereme, jenom prostě čistý masíčko a budeme potom. Samozřejmě zvážíme a to kutrovat. Takže všechno mám připravený. Začnu si mlít játra. Všechno jsem si poctivě zvážil. Já tady mám 1,5 kg, což pomalinku vychází i podle toho receptu na těch 10 kg. Nicméně masa mám daleko víc. Masa mám 11,5 kg. I s tímhletím, myslím teda 11,5 kg, jak drůbežího, tak toho vepřového. To je obraný, zvážený. A jater mám 1,5 kg, dohromady 13 kg. Takže na 13 kg potom dělám potom sůl, to znamená 13x2, nebo 13x20, jo, je 260 gramů. Takže já si semelu nejdřív tady ty játra, který následně rovnou hodím do kutru a půjdu mlít vařený maso, který potom budu kutrovat společně potom s tím ostatním, jo? Takže tohle to budu na to semlít, takhle semelu rychle. Já tam mám samety, dal jsem si rovnou do kutru a ještě chci jenom doplnit, že teď budu mít to vepřový s tím kuřecím a zároveň budu mlít i cibuli. Jo, to jenom abyste viděli, že to je všechno dohromady, jo? Že tu cibuli nemá cenu potom někde mlít zvlášť. Takže mám játra v kutru daný, začnu kutrovat a budu kutrovat nejdřív játra s kořením a ze solí. Mám tady naváženou sůl, muškátový ořech a pepř, ten hodím jen tak, jak se říká, od voka, protože máme jiný poměry, než vlastně uvádí recept. Jo? Tak a hned potom budu přidávat maso, budu dávat vývar, to krásně uvidíte všechno, jinak samozřejmě drtivá většina z vás kutr nemá, tak to udělá tak, jak budete krásně vidět ve videu, jak vám ukazuju vždycky při každém tom vstupu, že se to nechá dělat jak ručním mixérem, tak třeba kutrem, který se nechá koupit, má na internetu, je takový jenom takový vylepšený mixér. No, to jsme všechno už dělali v minulých videích. Takže jdu na to, zapínáme. Tak tady mi ta sůl. Máme tam pepř. Je to úplně jenom takový špinavý, ale nebojte se, přidáme maso, bude to dobrý.
zastavím, dám si tam maso. Tak, aby vůbec bylo co kůtrovat, jsme tam museli přidat to maso. Budeme kulturovat do té doby, než budeme mít z toho tu paštíku, jakoby tu krásnou, jo, tu sekánku, co budeme dávat obalu. Takže jdeme narážet. Pojďte se, je to paštíka, než je to. Musíme vlastně na to opatrně, no. No, takovýhle budeme dělat šištičky. Tak. Pěkně to dotáhnout. To nemáme moc vohybaný. Tak, to je ono. Hele. Tak a tím způsobem prostě budeme narážet jedno za druhým a potom se to bude dovařovat, jo? To jenom abyste tam nemá co ani ukazovat tohleto. Tak. Takže máme naražíno a budeme dávat dovažovat. Teplotu jsem si připravil na 75 stupňů. Teď samozřejmě se ta teplota trošičku změní, když tam dáme ty naše výrobky. Takže budeme hlídat, buď budeme přikládat, anebo budeme, co Eliško, nebo budeme dolivat studenou vodu. Tak, koukneme na to. Už nám to leze nahoru. Tak, jsme na nějakých 69, 70 stupních, takže nám to o 5 stupňů kleslo, takže přiložíme a budeme ty paštíky dovařovat, mají takovýhle průměr, což je nějakých, já nevím, 5 cm, možná ani ne. Nevím, neměřil jsem to. Ale bereme to tak, že je to o malinko silnější, než je třeba jaternice. To znamená, ty děláme tak 20 minut, my tohle to tam necháme půl hodiny. Jo, půl hodinky budeme teplotu držet těch 75-80 stupňů maximálně. Podle norem samozřejmě už to všichni známe, aby aspoň 10 minut uprostřed bylo 70 stupňů, což právě odpovídá si takových tej půl hodince, jo? Nemusíme zase to mít na vteřinu přesně. Tak jo, takže já to tady budu hlídat a pak se budou výrobky ochlazovat. Tak co, už je puštěná kamera? Už je, paráda, já nevěděl. Koukněte, budeme vyndávat paštiky. Koukněte na ten krásný glanc, jaký je tam. Je to dělaný, dovařovaný právě v těch kohoutích vývarech. A díky tomu je to takový krásný a samozřejmě bude většiná škoda to vylejt. Takže co půjde, tak se z toho ještě udělá polívka. Po případě se může i zamrazit, jo? Protože škoda takovýhle krásný vývar, prostě se ho zbavit. Tak, jinak tohleto teď budeme ochlazovat takhle ve studené vodě. A jde mi si jináče koupil takovou krásnou na vyndavání, vidíte? Úplně přesně na to. Šikulka. Hala, dětce nám vypadává. Nechto, dobrý. Nechto. Tak, jak se to plní? Tak.
stejný. Asi bych řekl, že to už je pro lidi všechno stejný, takže kameru už tak můžeme vypnout na chvilinku a potom si ještě něco povíme na závěr. Takže je tady ochutnávka, doufujeme, že všechno dobře dopadlo, jak jinak, že jo? My jsme vyráběli podle knížky Československé masné výrobky, tam je to všechno krásně popsané, jak se to má dělat. Knížku na www.osis.cz. Velkými písmeny Ducháček, když zadáte jakoby do slovového kuponu, budete mít na tu knihu i slevu. A teď se pojďte podívat, jak to teda vlastně všechno celý dopadlo. Takže uřízneme tady kousek poligelitu. Tak. Jinak takhle z toho vypadá potom v té skleničce, jo? Tak Eli, hele, já ti tady jen také dám. Je to paštika, tak se to musí mazat. Hele. Podívej se, jak to krásně odsaď vyndáváme. Nemusíme šetřit, máme jí dost. Tak. Hele, barvička takováhle. Paráda. Akorát roztíratelná. Já jsem jí dal do ledničky vychladit. Tak Eli, pusť se do toho. A nějak už mi tečou. Já můžu tady. Němka, viď? Já si myslím. Já už jsem teda měla ještě předtím, než jsme jí dali vařit, takže... Ježka, je furt jedla syrovou totiž, ještě neuvařenou. Protože samozřejmě maso je vařený, že jo? Ale já tak jsem dávají syrový. A jak jsme naráželi, tak Ježka furt těma syrovýma játrama. Protože je takový masožrout tohle. Po masu se vyroste, že jo? Já si myslím. Mně to tak moc neplatí. No, tak zesílí, no, jasný. Dobrý, takže z naší strany všechno. Jinak uvažuji nad tím, že bych vám ukázal, našel jsem v té knížce krásné recepty na lunch meat. Určitě si všichni vzpomenete, je to prostě záležitost z dřívejška, kdy lunch meat byl lunch meatem. Tady ta manželka na to ani nezná, protože ta vůbec neví, co to nějaký lunch meat je, ale my konzervy, že jo, to je jako, když se to hezky upejkalo na pánvičce s bramborovou kaší a okurkou a tak dále, nebo na tábory se to, jakoby, když se tábořilo, ne na tábory, na táboření, na čundry, to bylo prostě lunch meat. A jelikož nemám možnost to dávat do konzerv, tak jsem právě přemýšlel nad tím, jak bych to udělal. Do sklenice je to nesmysl, protože bych to špatně odsaď vyndaval. Tak mi napadlo zkusit to do střev na tlačenky. Takže já to ještě proberu v hlavě, rozmyslím si to. Myslím si, že by to stálo za to. A příště zkusíme nějaký lunch meat, tak během zhruba tak během 3 týdnů až měsíce bych udělal prostě lunch meat. Tak jo, takže teď už je to opravdu všechno. Mějte se krásně, koukejte na videa a ať staří.